dělám mu ten shotgun. Jau, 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 kdo mě tady tak ničí, au, strašně moc. Tu tam mají kulomet zadu. Můžeš mě oživit? Já. Jo. Zadu je kulomet. Už ne. Ok, teď musíme jít nahoru. Tady se to líbí, tak. Ah. Kak je vůbec hodin? Jo. I got the door open. Let's go. Let's take this bitch away. Here we go. No sign of the forest, never pushem. Let's get the station running. Critical push. It's on our way. No ok, a teď budeme stát tady a budeme prostě čekat, až oni nás půjdou. Oh, that ass. Here come the bad guys. No ale jako to zabíjení je trošku taky divný, že potřebuje tolik granátů. Tak tam nahoře máš zrobazený jejich životy, že? No jasně, no, ale tak dá se to. Jako mě to docela baví. Jo, není to jo. Tak, že někam přijdeš, vystřelíš se asi jen 20krát, ale to kolik je tam nepřátel, ale pak už na tebe nic nejde, že? Mě tady hlavně baví ta otevřenost. To mě taky. To dlouho nikdy nebylo. Postapokalyptický svět, prostě všechno zničený a... A ještě víš, co, mě co je možná, co je tady taky dobrý? Že tady nemáš levely, ne? Takže bych si mohl vlastně teoreticky jít kamkoliv. No právě, tak můžeš jít kamkoliv, no. Pojďte do mě, že... Au. Ufujeme nahoře. Ty vole. Critical. Au. Tady dole, vole. Fuck. Money. Steam charge, co to je? A je dobrý, že ty questy můžeme dělat s ostatníma lidma, který tady jsou jakoby s náma. Jo. Každý mu to splní. Což je dobrý, jako taky dost. Yesa. How old is this thing? Krýte ji tady, já jdu otevřít nějaký ty panely, nebo co to je. Jo, yeah, okej, okay, já jdu to krýt. To ti nikdo nejde, jako. No nejde, ale půjdou tam, rozhodně tam půjdou, když tam nebudeš. Takže tam zůstaň, krýt to tam. Spike charge. Oh, tam ten obr. Oh. Oh, on má rotačák, ten hajzl. Jdu dolů, vole vám pomoct. Už je mrtvej, ne, zůstaň tam. Okej, no. Ale tak... Už ti tam jdou. Tohle tady je dost. Právě proto jsem říkal, že tam zůstane. Ty král. Jau. Tam se tím to nechají dostat. Sáci, ty vole. Skřetí z pána prstenu, ne? Jo. S pánvičkou a sekáčkem budu na tebe, si nějak zabijou, když je necháš. Ne, co
Rifleman. Je to hodně ostřílení, no. Kam běžíš, ty hnuse. Jako já už jsem tady viděl jako v obchodě, kde jsi mohl koupit nějaký ty meče a takový, jo. Ale jsou to zdrahý. Tu zase přes toho přeskočím. Oh. 5000 exp. To byl lepší jak já. Jo, no, nějaký body. Ego upgrade. Jo, dostal jsem další rank, takže tu si kouknu, co si můžu vylepšit. Já bych upgradeoval speed. No. Shotgun. Skittergun, volkaš, jak to vypadá. Je tady třeba nějaká nosnost? Že jako víš co? Jako možná jo, ale já jsem ještě nenarazil na nějaký ten... Tak ona je dobrá, hej. To má dobrý, ty jo. Skagana ne, prostě. Shotgana. Nechám mi si v ruce. Tak. Co teď? Mapa. To je, teď si můžeme určit jo, vlastně další cíl. Jo, vlastně tady máme staně, tady jako to, co si vybojujeme, to už je naše, ne? Asi, to tak funguje. Jo, tak nějak to asi funguje. Hele, ty jsi chtěl jít do toho červeného pole, ne? Do toho Arkfall. Počkej. Mutant Conflict. Kde to je? Já to tady nevidím. Na mapě to musíš mít. Je takový červený, dal jsem si tam k tomu pravým tlačítkem, jsem si k tomu umístil jakoby značku, která mě tam dovede. Jo, to je Mutant Conflict prostě. Jo. Jo, aha, takovou dálku, jo, what the fuck? Jo. Tak tam zajedeme, máme přece 4 kolky. No, tak můžem, no. Lepší než chodit pěšky. Počkej, já jak to tam označím? Jo, takhle cestu, když dáš pravým, tak máš označenou cestu. Těma růžovýma těma. Tak co, kam jsi šel? Už jdu dolů. A tam mám označení na mapě. A taky. Takýma růžovýma těma čtverečkama a šipečkama, jo, co to je. A ta gana je dobrá, já jsem si vzal, aspoň na chvíli. Je, oni ti tam pak padají i ty plazmový odstřelovačky a takový a to už je tak dobře. To je taky nějaký quest, ale na to kašleneme se podívat k tomu červenému. A zase ty snímky, ty asi po mý plný disk. Au. Co tady? Pomůžem jim? Jo. Okay. Má dobrý damage. Šakám. Hej, můžu si tady vzít kulomet. Ty střel automaticky, myslím, že. Sípni. Jive, co to je? Co to je? Jsi tady furt? Jo. Ty vole, bacha. On má granátomet. Ty pičo. Já se toho živuju. Od něho se teď drž odstup a sundej ho z dálky. Má granátomet, ten si změnil. Granata. Granadier, vole. Nick. Rank up, shotgun level 2. Jo, to mám taky. Ta shotgun je dobrá. Já nabíjím. Je mrtvý sráč. Škoda, že se nemůže ten gun. A tak asi jedem, ne? Tady už je asi všechno komplet. Jo. Nastupí. Jinak granáty házíš, myslím, že Gčkem. Já vím, já jsem ho tam házel pod nohy. Na dáky. Co je tady zase? Taky něco chtějí zachránit. Budeme jim pomáhat, ne? Jo, kámo, ale tohle to bude pekelně těžký. Tady nás ke konci čekají těch obrů s granátometem víc. To je jedno. Tak jdeme do toho. Máme shotguny, vole. Shotguny. To bude hodně. To dává plošný damage, víš co, takže...
Co jsi bážil? Spáku. Ten podletěl, já bašnul. A on podletěl, vole. Úplně do jí střílel. To se letá. Mají tady náboje, maj. Jo, to je dobře, že to mají všude ty náboje. Ta hra je brutálně po střílení. Čemu ta hra je brutálně po střílení a všude jsou náboje, to je jako hustý prostě, to je ta výhoda. To je všechno, jo? No já jsem taky čekal, že sem přiletí toho trošku víc. No tak jedem. Aspoň dostáváme prachy, no. Jo, a zkušenosti. Ty trváš. Ty vás se lagu. A to vidím, no. Tebe taky vidím, jak se sportoval, chlup. Čeky lak. Jsem první. Ten. Ale ještě pár metrů. Pár, 700. Yeah. To. To jsou ty výzvy, co? Jo, to je ta výzva, kam bychom měli dojet co nejrychlejš. No to kašlu teď. Jdeme se podívat k tomu červenému, co tam je. Jenom, ou, oh, tady to vypadá nějak zle. Bloodbath George. Všude jsou hnusáci. A. Ah. Ty vole, tady to bude něco. Mutant Conflict. No, tady budou bitky jak svině, vole. Mutant Conflict. Tu nějaký shooter, ne? No, ty vojáci jsou tady daleko tuší, jo. Ty vole, jau. Co to je? Ty vole, tady něco. Vole, au. Hned si hnusný. Money, všude se válí money. Vino. Ty vole. Hnusák. Další je tady, bacha. Nabijím. Taky. Bacha, vole, jaký vole, nějaká moucha, vole. Jo, bacha, to střílí na dálku ráda. Jau! Ježiši. Au, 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 au. To f... Fucking exploited. Completed. To fuck, jo, tyjo, to nebylo tak těžký zase. A bylo nás tady hodně, tak koukou. Tak tohle je začátečnická, že jo. Co to je tady na zemi? Já jsem předtím byl na nějaký, která byla dost jako hodně těžká a... Získal jsem za superový věci. Co jsem hrhino, co to je? Jo, Rhino jsem taky měl. To je taky štít. Nějaký upgrade, nebo si to můžu nasadit? No to už si nasadíš, jakmile to vezmeš. To aha, to se furt upgradeuje ten shield, dobré. Tak jedem. Ale počkej, pak, je ty, pak ty štíty můžeš i prodávat, že jo? Ne. Protože ty je vlastně sbíráš, to je jen další štít, který si vezmeš po každý. Brino. Takže se tady asi nějak vrátíme zase zpátky, abych tam rád udělal nějaký quest. Počkej, kam chceš jet? Po co chceš jet? Já bych šel na zpátek. Tam bude nějaký quest ještě. Do toho Earth Republic Camp, do Republic Campu, tam ještě jeden quest. Já se tam teleportnu. Taky. A tam chceš všechno udělat, víš co, protože reportace třeba nebo tak. New Freedom Crash. Co je tady, ta hvězdička? Co to je? 3500 expo, 500 peněz, making history. Vemem tu hvězdičku. Season 2, epizoda 1, one record. On record. Tak já jsem si koupil ten těžký kulomet, tak já si ho nasadím. Počkej, ty to mě tam je co novýho na to. Na koupení. Ne. Ne, to je ten furt, já jsem koupil ze speciální výzvy, víš. Má tam speciální výzvu, jenom ten shotgun byl. No a já jsem měl tady ten kulomet. Ale ono za 40 sekund to stejně zmizí a bude tam nová výzva. Tak čekej.
Ty jsi vzal ten sezon 2, epizoda 1, van. Vemu si to za chvilku, až tam bude načítá. A nechci si vzít tady dole ty malinký questy, které můžem taky splnit. OK, vemem je, ale White, já si to jenom, si tady za 30 sekund koupím to. Pokud se tam objeví nová výzva, tak si ji koupím. Ta výzva. Speciální akce. Prosím, ať to nestojí 5000, ať to stojí jen pár. Já mám 2800. Já mám 4000. Aha. To bude to asi taky 2000. Předtím jsem měl 6000, no. Koupil jsem si těžkej kulák, tak jsem zvědavej, no. Lehký kulomet jsem si koupil. Aha, tak ta výzva asi expired. Ale, už. Tady, co to je? Speciál. Submachine guns, ty jsou dobrý, zvlášť pokud máš ty plazmový. Já mám brokovnici upilovanou. The fuck. Ty jsi dostal brokovnici upilovanou. Jo. Tak já si to koupím. Jo, taky, tak čím víc gun, čím větší zábava. Čím asi to nasadím hnedka. Ale já si můžu rovnou, ale tady... Ne, nemůžu vlastně, počkej, takže já si nasadím tu gunu. Kde to je? Tady. No, fragger. Ne, to je první ono. Tady to je ono, VBI short barrel. Shotgun. Čum. Vole. Kde jsi? Toho. Čum, co to dělá? Rychlopalná brok, nebo... Prostě čum. Kliknu jednou a dvakrát to vypálí ty dvě rány, co tam mám. Ale víš, co jsem zjistil? Že já mám ten submachine gun, ne? A to má to je samopal, ale používá stejný náboje jako ten těžký kulomet, co mám. Takže já si vezmu brokovnicu místo toho. Hele, sleduj. Jo, to je tahle. To je hodně hustý. Ale běhám s tím pomalu jak prase. No to je jedno, čím víc gun, tím víc. Když tak si pojď tady ty úkoly. Jo, už tam jedu. Tady to je máš, vole. Když tady není žádná nosnost, tak si to budu na sebe dávat furt. A já si to stejně vyměním tady to, já si ji ne, ani nechci. Já si vemu normálně ten kulomet, protože já chci být to nějak specialista na kulomety. Těžkej kulák, nebo jsem krávě, pomalejší, který... že jo? Hele, koukej. Tož... Nejsem. Jo, trošku se to zdá, že jo? No něco bych řekl, no. Ale tak... Jeden, vzal jsi ten quest? Jo, vzal. Jak tam naskočil, ty jo. Čum. Co to je? Jo, rifle maná. Jau. Já jsem dostal snipou, vole, asi krát. Okay, mission complete, máš taky? Jo, mám. Telescopic sight 2. Co to je? Co? Já jsem dostal nějaký telescopic sight 2. Nebylo tam napsáno mod. Jau. Pomoc mi, nekoukej se tam, vole, na který jsem. Oh, jsem. The fuck is shit. I got to call, I got to call. Rank up Assault Rifle 3, jsem potřeboval. Dobrý, ale počkej, mi zajímalo, co je to ten telescopic sráč. To mě taky, co jsem to dostal za telescopic.
Ježíš, já dostal zásobník, mod zásobník na, do raket launcheru. A kde jsou ty mody, nebo co? Já jsem nepřišel, jak ty mody můžeš aktivovat. Jak je můžeš dát, ale... To asi až časem, já nevím. Já jsem na ně nepřišel, jak je mám to využívat. Pokud ti nepadne přímo na tu zbraň, kterou používáš. Protože tam máš attachable to raket launchers. No tak, ani nevím, co se tady... Tak je to k ničemu, no. No i tak, já si je nechávám. Prodat je můžu vždycky, že? Perky. Tak okej, chceš jít ještě do toho Earth Republic pro ten další quest, ten Lost in Terraformation? No, tak jako můžem, že jo? Čím víc, tím líp. A pak uděláme ten poslední, asi ne. Ten tom Earth? No, jdeme to, ale to ti říkám, to pojedem možná do toho San Francisco rovnou. Jo. Hele, udělal bych ten jeden malej ještě. A pak to tady nějak ukončíme. Už jo. No jo, to bude mít tak hodinu. To budou tři díly. No, jdeme teda tady dolů. Já to budu stříhat 10 let. Nebo ne, renderovat 10 let. No, ale to jsou nějaký prostě podquesty, kde... Pink. Počkej. What the fuck? Tam si jel, ty jsi jel nahoru. No, nahoru a pak jsem přeskočil sem. No. Tady využij ten skokánek, ne, co máš tady na boku. Jau, ty vole, zase ty framey. To vypadá. Dobře ty. Fuck. Vypadání. Ty bo. Ty vole, teď budeš nabíjet, hajzle. Au. Budeš mi muset bušit. Jo. No, vážně. Au. Jste brokovnicí, ty ve. I need help, já vím. Vole. Ah, fuck. Můžeš to oživit Ečkem? Jo. Máš asi nějaký jenom to, ne? Ve, co je? Můžeš ne, jenom... to ne, to se můžeš udělat po každý. Co se reodneš, ale... Jsem ještě... Fuck, bo. Tady máš, vole, spadl dolů. No jo. Jumping! Ne, počkej, tady musím něco sebrat. Jo, dobrý. Musím tě skočit. Ne? Vezmeme si ty čtyřkolky a rozjedeme se a skočíme dolů. Jo, to je dobrý nápad. Počkej, já jdu ještě dál, ale... To pustím nitráče. Sleduj, vole. Jedem? Ty vole, zase lagy. A ty vole, to se... A skočím taky za chvilku. Spadl jak se. Jump 25 metrů, něco mě jump. Metal. Jau. No a to je asi teďka, jo, ještě return. Musíme se tam vrátit. Tak, myš komplet. No, Sharp Shooter Scope. You have... Tactical Scope 3, no. Jak se to tam vůbec dává, nebo co to je tady to? To jsou mody do těch zbraní, ale já nevím, jak se to tam dává. To na to jsem ještě furt nepřišel, to jsem nepochopil, no. Já to mám na SMGčko zrovna tady tohle, no.
No, já nevím, ale to je jedno, ale takže zatím tam je potom v dalším díle, nebo potom, až jsme zase natáčet, tak uděláme ten příběhák tam a zatím se teda rozloučíme a uvidíme se v další části. Tady to bude rozdělený, asi to bude rozdělený na 3 díly, no, protože to bude dlouhý, takže zatím čus. Tschüss.